Takže knížka Tajemství černé rokle vyšla v roce 1960. Je to knížka pro chlapce a dívky od 9 let výše. A je to vlastně taková dobrodružná detektívka. Detektivem je zde statečný hoch, který je na začátku knížky se svým otcem, který pracuje na stavbě přehrady, odjíždí za odměnu za dobré vysvědčení na část prázdnin do Srubu, kde ten otec ještě s jedním spolupracovníkem tráví pracovní týdny a na víkend přijíždí pouze domů. Když se na ten Srub dostanou, tak tam se seznámí s tím druhým spolupracovníkem. No a náš hlavní hrdina, tuším Jenda, podniká se svým otcem a se svým de facto přítelem, ovšem starším, výpravy do okolí, vaří si tam v kamnech, je to takový opravdu zálesácký život. On se pokouší těm dvou dospělým občas i pomoci při jejich práci, oni vlastně do zátopové čáry likvidují porosty a nad tou zátopovou čárou zase budují různé propustě, výpustky a také tam sází nový les. No a ten srub je vlastně jejich takové zázemí. Jednoho dne k tomu srubu však přichází starý muž, který tam s nimi usedne na lavičku a vypráví jim, že v tom srubu za války žil jeho synovec, který tam vedl jakousi partizánskou skupinu. A bohužel Němci po atentátu na Heydricha nějakým způsobem se domákli o této skupině a všechny tři její členy v tom srubu zabili. Na poslední chvíli ještě ten synovec stihl říct Hajnému, že tajemství napsal a ukryl. No ale nikdo už se nedozvěděl kam. Toto jim ten starý muž vypráví a pak jim ještě říká, že samozřejmě za války a ke konci války se v tom srubu usadili nějací SSáci a že teda i ve vesnici byli nějací dva takoví kolaboranti, kteří by mohli mít prsty v udání této partizánské skupiny. No a potom se s nimi rozloučí a odchází. Našim hrdinům to nedá a pátrají, jestli by ve srubu nenalezli něco, kde by případně bylo napsáno jméno toho udavače, to, co tam měl skrýt ten synovec. Prohledají celý srub, až za komínem najdou do betonu vsazenou patronu. A když tu patronu vyndají, tak na ní napsáno pouze 53 metrů a zároveň malé P 199. Oni nevědí, co ty metry znamenají a stejně tak nevědí, co znamenají ta čísla a to písmeno. Uvažují, že by se mohlo jednat o adresu. A tamto, že by se mohlo jednat o nějakou vzdálenost, výšku, hloubku nebo něco podobného, ty metry. No a když už se do toho takto obuli, tak se náš malý hrdina spolu s tím spolupracovníkem tatínkovým vydává do vesnice pátrat po nějaké historii toho srubu a toho dění tam za války. Ten příběh se odehrává v roce 1955, tuším, 10 let po válce. No a otec jede do hájovny také pokusit se něco zjistit. Otec se vrací s nepořízenou, protože v hájovně už mezi tím žijí noví lidé, ale náš malý hrdina spolu s tím vlastně strýčkem, dalo by se říct, že mu tak mohu říkat i, se ve vesnici od starého muže dozvídají nějaká jména těch dvou kolaborantů a dozvídají se takové jejich životní osudy a také se dozvědí, že jeden z těch dvou mužů napadl těsně před koncem války jakousi ženu v domě a její muž potom, který se jí zastal, tak se zjistil, že utekl z nucených prací, on byl chycen, byl tam znova poslán zpátky a tam zemřel, takže oni se o té ženě dozvědí. No a ta žena stále žije, je to v podstatě mladá žena, která žije se svým 10letým synem v domku vlastně v té vsi. Oni ji tady navštíví a tam jí vypráví, že se pokouší
rozuzlit vlastně tu zapeklitou záležitost tím srubem a ze smrtí těch hrdinů a zároveň by vlastně tím pádem trošku osvětlili i důvod smrti toho jejího manžela. Ona jim vypráví, že ten její manžel kdysi ještě za války tak zvláštním způsobem koupil jakýsi starý dům na pozemku proti Černé Rokli přes řeku, kde vlastně byl ten srub s těmi partizány a ten dům najednou z ničeho nic zapálil a ten dům shořel. Postupem toho vyprávění se doberou vlastně na kloub té záležitosti, že vlastně šlo o to, aby si nikdo nemohl ten dům koupit, případně se tam usadit nějaký člověk a sledovat přes řeku dění okolo toho srubu. Takže proto vlastně dá se říct, součástí té myšlenky bylo to tam celé splanírovat, aby nedošlo prostě k tomu, že se tam někdo usídlí. No a naši v uvozovkách detektivové se opět dostanou až do doby, kdy se blížil konec té války a ten, to městečko vlastně mělo u sebe nebo v sobě ty dva lidi, kteří se během válečných let ohodem rychle přejmenovali, přijali jméno v německém tvaru a s těmi Němci spolupracovali. Jeden z nich potom na konci rychle změnil identitu, vrátil se zpátky vlastně do Luna, jakoby Čech, a začal se snažit o to, aby mu bylo odpuštěno to, co vlastně za války tropil. Dokonce to bylo tak, že on zastřelil toho druhého člověka a potom se ho ledbal tím, že vlastně pronikl mezi ty SSáky z důvodu toho, aby mohl odhalit právě tady toho druhého kolaboranta, kterého potom ve Stodole zastřelil a na policii po válce odevzdali i jeho zbraň a snažil se právě takovýmto způsobem se očistit. Takže zhruba po polovině knížky se z takové detektivky stal akční thriller, protože několikrát objevili naši hrdinové u srubu cizí lidi, srub našli dokonce vykradený a když si tak zpětně promítli všechno, co se událo od okamžiku, kdy se na srub nastěhovali, tak si vlastně uvědomili, že jak domácnost, v které zůstala maminka našeho hrdiny, byla vykradena, tak byla vykradena domácnost druhého pracovníka povodí, který žil ve srubu a dokonce nakonec zjistili, že byla vykradena i domácnost toho starého pána, který jim vyprávěl o té události kolem války. Několikrát tedy viděli divné lidi, několikrát viděli dokonce, jak se před srubem perou a nakonec tam odsaď uprchli a stále šli nějakým způsobem po stopách. Nakonec se přihnala velká voda, protože na Šumavě hodně pršelo a voda hrozila, že zničí i nově budovanou hráz, že se prostě přivalí v tak velkém náporu, že hráz nevydrží. Hráz vydržela, ale co nevydrželo, tak nevydržel srub na suchu. Postupně velice rychle nastoupala voda a nakonec naši hrdinové se museli odsunout, udělat si tábor ze stanem o několik metrů výš, než byl srub, protože ten zaplavila voda. Jinda mezi tím ještě našel nad srubem kámen, na němž byla šipka vyrytá. No a potom, když poslední den před vlastně otevřením slavnostním stavby odjeli otec a ten jeho přítel dál pracovat ještě na poslední chvíli, co se dalo stihnout, tak z ničeho nic našeho detektiva přepadli dva muži. Oni ho přivázali a začali ho vyslýchat, aby jim řekl, kde je poklad ukrytý. Jedním tím mužem byl Žežulka, což byl asi zřejmě podle všeho potom, jak se ukázalo, ten kolaborant, který nakonec zradil naše hrdiny, kteří za války se ukryli v tom srubu. A druhým byl jakýsi další muž, který do té doby v příběhu nefiguroval. Potom se vlastně všechno vysvětlilo. Ten druhý muž nakonec Žežulku přemohl, protože on se choval velice nevybíravě k našemu detektívkovi a vypadalo to, že ho dokonce zavraždí. A nakonec tedy to dopadlo obráceně, ten druhý člověk toho Žežulku přemohl a přivázal ho ke stromu.
S tím Jendou odešli vejš a tam vlastně se všechno vysvětlilo. To znamená, že kdysi za války byli na srubu po té likvidaci těch partizánů tam čtyři SS-mani, kteří tam ukryli poklad, velký poklad zlata. A rozdělili vlastně přístup k němu do čtyřech etap. A každý odeslal dopis s tou svojí etapou do Německa svým příbuzným. Bylo to svým způsobem dobře, protože oni válku nepřežili, nakonec se povraždili mezi sebou, protože jeden z nich samozřejmě chtěl být ten, kdo zůstane nakonec živý a ten poklad si ještě včas vyzvedne, ale dopadlo to tak, že zemřeli všichni na následky svých zranění, které si spáchali nebo způsobili navzájem. Žežulka a ten další se po válce dostali k nějakým těmto zprávám, které přišly z Německa a chtěli ten poklad samozřejmě vyzvednout. Dokonce jeden Němec, který sám přijel s tou zprávou z Německa, tak toho Žežulka zabil a jeho zprávu, jeho část toho šifrovaného ukrytu toho pokladu mu sebral a utopil ho tam v řece. Ono se nepřišlo na to, kdo ho utopil, ani se v podstatě nepřišlo na to, kdo to je, protože ho nikdo z okolí neznal. Tím pádem, že byl vlastně to člověk, který přijel z Německa na české hranice, nebo přes české hranice. Nakonec to dopadlo všechno tak, že Žežulka, který byl přivázán u stromu, tak rychle nastoupala voda, že se u toho stromu utopil a v podstatě všechno dopadlo dobře. Zamíchali se do toho i policisté, kteří si postupně sestavovali takový zvláštní itinerář těch případů vloupání a těch případů v okolí a dalšího, až se nakonec dobrali pátráním tady k tomu srubu a tady už nějakou dobu číhali, co se vlastně bude dít. Všichni tři hlavní hrdinové samozřejmě přežili, tím se nic nestalo. Jediné, co zmizelo, byl poklad. Poklad zmizel i se srubem a někde v Černé Rokli, která byla zaplavena vodou Slavské přehrady, tak je ten poklad stále ukryt. Ten poklad ovšem je smáčen mnohou krví, protože jsou to zlaté strojky z hodinek a jsou to zlaté zuby, které vlastně ty nacisti vytrhávali a brali to židům, hlavně kteří skončili v koncentračních táborech. A takže ten poklad je prostě takovýmto způsobem poznamenán. Všechno tady dobře dopadlo, i přehrada nakonec zůstala v pořádku, přežila ten nápor té vody. A dokonce náš hrdina ze srubu, ten přítel Jendového otce, se právě během té celé kauzy seznámil s tou ženou, která byla přepadena tím jedním Němcem po válce, a vypadá to, že si k sobě našli zalíbení, protože odcházeli ze slavnostního otevření přehrady ruku v ruce. Takže ze začátku se to vyvíjí jako detektivka a později se to vyvíjí jako taková poměrně akční detektivka, kde dochází k rvačkám, dochází tam ke spoutávání, až nakonec to skončí tak, jak jsem právě řekl. Takže tady ta knížka mě docela překvapila, nečekal jsem, že bude mít docela spát, trvalo mi to 2 dny, než jsem ji přečet, abych pravdu řekl, má asi 220 stránek nebo kolik, ale čte se to poměrně rychle, protože to má spát a já mám rád tady ty záležitosti, které částečně říkám, mají něco společného s trampingem a podobně, to znamená tady, jak žili právě spartánským životem v tom srubu a topili si tam a dělali si tam jídlo, tak to já se do toho jakoby vžívám a velice se mi to líbí. A teďka je bouřka, takže já doufám, že ta bouřka nespůsobí povodně, které málem ohrozily stavbu Slavské přehrady.